Nejprve se podívám na grafický editor, se kterým budeme pracovat v hodinách. Vybral jsem bitmapový editor GIMP. Jedná se o open sourceový projekt, který je s takzvanou volnou licencí. Můžete si ho stáhnout a používat ho legálně zdarma. V dalším kroku se podíváme na jakousi grafickou nastavbu PhotoGIMP. Jedná se o projekt, který nedělá nic jiného, než jenom upraví uživatelské rozhraní tak, aby bylo co nejvíce podobné softwaru Photoshop. Photoshop je software, který je poskytován za úplatu, takže proprietární od společnosti Adobe. Tento projekt obecně slouží pro lidi, kteří buď už nemůžou dále pracovat s Photoshopem a hledají alternativu a jsou už v něm naučení, chtějí něco, co bude podobné jako ten Photoshop, anebo obráceně pro lidi, kteří třeba v budoucnu budou chtít přecházet na Photoshop, tak vlastně si připodobnit ten GIMP tak, aby mu byl podobný. Nejprve si tady podíváme na instalaci. Máte dvě možnosti, buď půjdete na oficiální stránky GIMPu, stáhnete si a nainstalujete si tento software, a nebo si půjdete na stránky portableapps.com, stáhnete si portable verzi. A co znamená, že aplikace je portable? No, znamená to, že je přenositelná, vytvoří se vám vlastní adresářová struktura a program se vám nepropisuje do systému. A tím, že se vytvoří vlastní adresářová struktura, se stává přenositelný. Tento adresář si pak můžete uložit na cloud, na flešku, to už je na vás, na jakékoliv médium. Já už mám stažený, stáhne se vám soubor s příponou path.exe, dvojklikem jej nainstalujeme, next, necháme všechno defaultně, dáme instalovat, já už mám nainstalováno, vytvoří se vám takovýhle adresář GIMP Portable. Zde máme aplikaci GIMP Portable Exe. Podíváme se nejprve, jak tedy ten GIMP jako takový vypadá. Nechceme jinou verzi. Tak, můžeme vidět, že zde máme nějaké lišty s různým nastavení. Každá lišta je věnována konkrétnímu tématu, o kterým se budeme ještě povídat. Panel nástrojů. Zde máme vlastnosti těch nástrojů. Layers, channels a path, to jsou velice důležité záložky. My se ještě o nich budeme bavit. Tyto záložky mývají profesionální bitmapové editory, pracují v takzvaných vrstvách. A my si tedy teďka podíváme na tu nastavbu, nainstalujeme si. Takže můžeme zavřít. Půjdeme na stránky toho projektu PhotoGIMP. Odkaz vám poskytnu. Můžeme si zde tady najít i návod. To je v případě, že byste si ho nainstalovali jako desktopovou aplikaci. Já vám ukážu, jak to udělat pro portable. Dáme vlastně kód, download zip, stáhne se vám soubor, tento soubor je to PhotoGIMP Master, je to vlastně, on se vám stáhne zip a vy si to z něho rozbalíte. Tak, vy půjdete do toho PhotoGIMP Master, záložka var, apps, proklikáme config, GIMP 2.10, z Ctrl A označíte vše, s Ctrlem se vložíme do schránky, vrátíme se na grafiku, nalezneme si tady ten náš GIMP, který jsme si nainstalovali, půjdeme do záložky data, GIMP, zkontrolujeme a označíme, s deletem smažeme a s kontrolem V vložíme obsah, který je z foto
GIMPu. Vrátíme se. Aha, přejmenujeme si GIMP Portable na PhotoGIMP. Spustíme aplikaci. Můžeme vidět, už se nám změnila uvítací nabídka. Vždycky to prvotní nastavení chvilinku potrvá, pak už se bude spouštět rychleji. Nechceme jinou verzi. Můžeme vidět, vypadá to trošku podobně. Kromě rozhraní se nám vlastně nakopírovaly i klávesové zkratky, samozřejmě. Tak, ale ještě si to upravíme. Půjdeme vlastně do Edit, Preferences. Nalezneme si interface a jazyk. Můžete si nechat anglický jazyk, já vám samozřejmě doporučuji nechat si anglický jazyk, nicméně je zde i možnost češtiny, takže si zvolíme češtinu, dáme OK a můžeme restartovat aplikaci. Spustíme ji znova a už můžeme vidět, že už se nám tu objevila čeština. Dále dáme tedy, máme vše už česky, upravit, máme předvolby. A teď se podíváme trošku na to grafické prostředí, rozhraní, který si můžete už upravit. Je to úplně na vás, jestli si dáte, aby prostředí bylo světlé, šedivé. Já si nechám černé, protože se snažím připodobnit ten Photoshop. Ikonky, samozřejmě, komu vyhovují, kdo má rád barevné ikonky, může si zde nechat barevné. Já si tady nechám symboly pouze. Velikosti, já si je trošku zvětším. Máme vlastní velikost ikon, medium. Dále, pane nástrojů, tak tady máme nástroje. Jo, tady se nás to ptá, jestli chceme lištičku. Nad panelem nástrojů. Očičkem si zapnete, vypnete nástroj. Já si tady přidám ještě nástroj JAS. Úrovně křivky budeme využívat. Ještě posun. Samozřejmě tady máme skupiny. Kdybyste chtěli, ta skupina vypadá, že tady máme šipičku, s pravým tlačítkem máme další schované nástroje pod ní. Kdybyste chtěli tu skupinu si vytvořit vlastní, samozřejmě není problém. Není problém si tady vytvořit vlastní, máme tady záložku Create New Group. Kdybyste chtěli vymazat tu skupinu, zrušit ji a mít tam těch nástrojů víc, tak stačí, když vymažete u obou. Oba tyto nástroje, oni vám tam zůstanou, ale smaží se vám ta skupina. Tak, ještě se podíváme na okna vzhled a odškrtneme si zobrazit hranice vrstvy. Můžete si to nechat, znamená to, že při funkci jako je výběr vám nebude barevně ohraničen. V Photoshopu to není, ale samozřejmě je to na vás, já si to nechám takhle. Dáme OK a můžeme se podívat na to prostředí dále. Takže nástroje máme zde. Máme tady u těch tří čárek máme hyblátko, můžeme si samozřejmě na nás, jak je libo, upravovat. To samé na pravé straně. A ještě se podíváme tady na té karty. Máme tady na tu šipičku, klikneme přidat kartu. Přidáme si histogram. Budeme využívat, přidáme si barvy. Já jsem vlastně barvy zobrazené v modelu HSB. Přidat kartu.
Přidáme si zde třeba ještě navigaci. Záložka navigace vám si pak ukážem, vám slouží vlastně pro lepší orientaci, abyste věděli, kde na tom obrázku jste. A nadále si můžeme přidat ještě palety. Tak. Dáme přidat kartu. Přidáme si historie změn. My vlastně s výběrem vytáhneme ven. Vezmu zpátky, jenom kliknu na tu historie změn. Kliknu na modrou lištu. A zobrazí se mi vlastně tady další lišta z historií změn. Zde se můžeme vracet o určitých počet kroků dozadu, když uděláme třeba chybu, je to velice užitečný nástroj. Potom tady se nám vytvořila další šipička, můžeme si tady vytvořit další věci si sem přidat. Třeba kdybyste chtěli, tak si ty vlastnosti klidně zase přetáhneme. Můžeme si je přetáhnout sem. Historie změn. Můžeme si tady klidně i přidat, kdybyste třeba chtěli pointer, jsme viděli vlastnost informace. Můžeme si tady přeházet. Tak, dolní části, já si to tady trošku zvětším, zvětším si dolní část. Máme zde vrstvy s šipičkou, přidáme kartu, přidáme si určitě tady ještě cesty. A přidáme si tady ještě přidat kartu, historie dokumentu. Když budeme vkládat nový obrázek, tak zde můžeme, aniž by se potom hledali, se k němu znovu dostat. Samozřejmě můžete si vytáhnout a klidně si můžete třeba tu historii dát tady mezi. Vytvořit si další okno a mít tady další okna. Tak já teďka tady otevřu obrázek, abychom se podívali v materiálech. Přetáhnu. Gim se mě zeptá, jestli chce nechat barevný, převíst barevný profil. Zatím dáme ano. A zde tedy máme už ten obrázek, vrstvy. Tady můžeme vlastně, je ta navigace. Teď máme hodně zvětšené. Pracovat, jak je na nás. Můžeme se zde i pohybovat. Tak, poslední úprava. Máme předvolby a uložíme si nastavení, jaké máme. Volby nástroje, uložit na volby nástrojů nyní. OK. Tak a máme hotovo. Já stejně doporučuji si vytvořit třeba kopii toho nástroje té celé z té složky.